Krásný den, vidíme se u dalšího dílu Vox a mým dnešním hostem je senátorka Jana zvrtek Hamplová. Dobrý den. Dobrý den. Jana je právnička, bývalá starostka, poslankyně a novinářka. Ve své advokátní praxi se specializuje na veřejné právo, samozprávu a státní zprávu. V roce 2019 získala první místo v soutěži právník roku v kategorii státní právo a i díky její aktivitě v komunální politice je dnes senátorkou za obvod Kroměříž. Janí, aktuálně vás vyšetřuje policie za šíření poplašné zprávy. Vy jste na svém Facebooku zveřejnila příspěvek, který nabádal obyvatele Olomouce jít se nechat vyšetřit na tuberkulózu, kterou v tamním kraji údajně šíří ukrajinští vojáci, jež tam mají výcvik. Příspěvek vyvolal poměrně mnoho reakcí a následně byl smazán a vy jste se omluvila. Dodala jste, že jste dostala zprávu z důvěryhodné adresy, které jste věřila. Janí, jelikož jste pod drobnohledem, neměla byste si hlídat a ověřovat, jaké informace sdílíte? Máte úplnou pravdu. A dělám to v rámci všech svých možností, které mám, protože jsem senátorkou nezávislou, nemám žádný tým, klubu a podobně. Takže všechno, co jak si, uh, si vytvořím, napíšu, řeknu, tak za to si odpovídám sama. Samozřejmě s, mám paní asistentku, uh, pracuji ještě jako advokátka, takže mi pomáhají děvčata v kanceláři. Takže to samozřejmě dělám, protože to už je profesní deformace. K soudu nemůžete jít bez důkazu. Takže u mě toto je spíš opravdu, bych řekla, by řekla, taková náhoda, nepříjemná samozřejmě. Byla jsem z toho špatná celý den a v podstatě vznikla naprostou náhodou. Mě zaujal článek, který byl naprosto relevantní z klasického tisku, že skutečně v České republice se vyskytuje tuberkulóza, což dříve nebylo a že tuto problematiku sleduju už od dob té první vlny imigrační, ještě kdysi, jak paní Merkelová jsem pozvala imigranty a úplně se mi to nelíbilo právě z důvodu její zdraví a podobně, tak tyto věci, že mám ještě spoustu klientů mezi třeba lékaři a tak dál a přátel, takže oni opravdu mi říkali, že ta tuberkuloza tady je a je to trošku podivné. A, proto, a divili se tomu, že právě Ukrajina je docela tím známá, že se tam tuberkulóza hodně vyskytuje. A pokud jsme nabídli pomoc ukrajinským občanům, což já jsem nikdy nespochybnila, kdo to potřebuje, tak ať u nás najde pomocnou, pomocnou ruku, tak že se ti lékaři podívovali, že, se, to, že se že prostě neprochází lékařským vyšetřením, jak to bývalo v minulosti zvykem, když, když k nám přicházeli lidé z oblastí, kde se tuberkulóza vyskytuje. A takže ten článek mi přišel zajímavý a zrovna takovou, bych řekla, nešťastnou náhodou, že jako úmysl vyluču nebo chci, chci vyloučit, tak mi přišlo z adresy, když to řeknu, veřejnoprávního subjektu, v podstatě informace typu, konečně to někdo na Olomoucku začal řešit. V podstatě pochvalný komentář a k tomu ten text z Olomoucké hygieny. A já, že jsem byla pod vlivem toho článku, že opravdu o tuberkulóze, která tady relevantně je, říkám, no to je opravdu paráda, že to konečně jako někdo řeší a při, přidala jsem to k tomu článku. Kdyby ten článek, mi ne, kdyby ten text mi nepřišel, tak to tam nebylo, prostě jsem okomentovala článek. Ten zdroj mi potom hned volal, říkal za dvě hodiny, že pokud jsem to pochopila, tak že mu to přišlo z hygieny, že on také zjistil, že ne, mm -hmm. že mu to přišlo z veřejnoprávní zdrojů, že čeho si taky nevšiml, takže jenom ať náhodou to není jako lež nebo nějaký falzifikát. Okamžitě jsem to ověřila, zjistila jsem, že skutečně to hygiena nevydala a nějak za dvě hodiny jsem to smazala, omluvila se, že tento, tato část textu opravdu nebyla, nebyla pravdivá. To, že tady je tuberkulóza, je bohužel pravdivá informace. Je. A možná by se s tím jednou něco dělat mělo, ale to jaksi v oboru právo nepřísluší. Takže vzniklo to dvěma, dvěma třema náhodama, které mě mrzely, ale prostě nejsem dokonalá. Prostě stává se. A máte tedy pocit, že protože sama teď říkáte, že tady tuberkulóza je, máte pocit, že je tady tedy v souvislosti s příchodem uprchlíků z Ukrajiny? Nelze to vyloučit, nelze to potvrdit. Já jsem se na to téma právě i kvůli tady této nešťastné záměně toho falsifikátu, kdy jsem chtěla pochválit olomouckou hygienu, ale bohužel tedy jaksi nesprávně, tak jsem se začala lékařů ptát a ti mi potvrdili skutečně, že ta tuberkulóza tady je, že nelze potvrdit, odkud se to tu bere, když se to nesleduje. Nevím, neznám. Takže možná se obrátím na lékařskou komoru, možná i pod tíhou tady toho, toho omilu, mm. abych zjistila jako senátorka, co se s tím dělá, nebo zda se to sleduje, nesleduje. Nemám tomu blížší informace. Říkáte, chtěla jsem potvrdit olomouckou hygienu, to znamená, že by podle vás měli vlastně všichni příchozí uprchlíci procházet nějakým vyšetřením? To ani ne tak podle mě, ale říkají to lékaři, kteří se v tom vyznají, kteří jsou na to specialisté. Takže podle mého názoru je chyba, když sem přijde taková obrovská skupina lidí a teď je jedno odkudkoliv. Nechci to spěchovat s tématem Ukrajiny. Ale pokud je tam v té oblasti opravdu vyskyt některý chorob, které už u nás se nevyskytují. Tuberkulóza je jedna z nich, tak nepochybně by patrně tím vyšetřením měli projít. Údajně to lékaři, kdysi si navrhovali, nebylo to vyslyšeno. Hmm. Ale jak říkám, ne, nemohu sledovat absolutně všechny obory, ale to, že tady ta tuberkulóza je, že to mě bohužel lékaři potvrdili. Ráda bych se milila i v tom, ale bohužel, to je prostě jaksi relevantní zdroj. Co se týče vlastně té milné informace, tak pokud se správně pamatuju, tak tohle nebylo prvně. Na váš prosincový příspěvek o masovém odpojování elektroměru Česu na Jižní Moravě reagoval sám Čes, jestli se správně vybavuju, a říkal vlastně, nebo rozporoval to, že tam elektřinu nedistribuje. Nemělo tedy nastat už z vaší strany po tady tomu poučení? Poučení z krizového vývoje. Ne, tady právě takto. Já to řeknu na rovinu. Já jsem pro média, zejména ta pražská mainstreamová lovná zvěř. Já jsem se dostala jako jediná z té, takové té vnímané opoziční vlny do Senátu. Asi to nečekal nikdo, že jsem tam měla velmi silnou a dobrou konkurenci, takže jsem měla opravdu soupeře, z kterých si v podstatě většiny velmi vážím, protože dokázali například na, na radnicích kus práce. Takže nečekali, že na, na, na kromě bez jediného billboardu prostě vyhraju. Najednou jsem se ocitla v Senátu a pro některého je to opravdu jak červený hadr na býka. Mimochodem jsem znamením Bík, takže možná to spolu, spolu souvisí. A e, v podstatě cokoliv udělám, tak oni se snaží vykládat špatně. <laughs> Nebo se snaží tomu dát takový výklad. My právníci víme, co to je výklad který třeba v podstatě se ani nezakládá na pravdě. Kolem toho Česu, to jsem se musela smát, protože to jsem tehdy v Senátu v prosinci, to patrně ne, že všichni, ale mno, mnozí ví, skolabovala s přepracování, takže mě odvezla záchranka. A já jsem tu dobu byla nemocná, prostě jsem ležela a přikázaný prostě klid. A v tu chvíli ke mně začaly chodit zdroje, že odpojují se elektroměry a, a, a že je prostě před Vánocemi a podobně. A mně to přišlo, že to může být i pravda, ale nemusí. A obrátila jsem se na vládu a kolegy, aby prostě to prověřili. Mm -hmm. I V podstatě jsem je vyzvala, že nemohu teď já proto nic udělat. Kdybych byla fit, tak se rozjedu na čes a jako senátorka si tam vyžádám informace. Ale skutečně jsem dbala tehdy lékařských rad, ať prostě, když to řeknu lidově, neblbnu a odpočinu. A proto jsem tehdy napsala na všechny senátory a poslance, aby se prostě na to podívali ve svých obvodech, aby, se prostě, aby to prověřili na Česu, že nemá jinou možnost než tady tuto. Samozřejmě by bylo jednodušší nedělat nic. To nedělá nic tak v podstatě nevyvolá ani žádné diskuze. ale já jsem ani nechtěla vyvolat diskuzi. Já jsem jenom z domova z postele prostě rozposlala maily, že prostě ke mně tyto informace chodí, že si je nemohu prověřit, tak ať prostě to prověří, zda je to pravda a pokud by to byla pravda, tak ať něco dělají. Hmm. A to jste poslala teda jenom se do poslala, veřejného prostoru? No, uh, já mám pocit, že jsem to zveřejnila, že jsem oslovila mm -hmm. senátory a že pokud by tyto případy někdo znal, tak ať se obrátí také prostě na ně, že mě přišlo jaksi divné, že by to všechno, co se děje, děje kolem, kolem energie protože za tuším 80% toho, v čem se nacházíme, si můžeme sami, nelí za 100%. Tak mně přišlo opravdu hloupé, aby to odnášeli ty nejpotřebnější. Hmm. No a není to z právního hlediska, a teď tomu opravdu nerozumím, protože jsem like, proto se vlastně hmm. ptám vás. Když to právě rovnou hodíte i do toho veřejného prostoru bez ověření těch informací, nějaké šíření poplašné zprávy? Ne, jako tím, že já řeknu, že jsem požádala vládu, ať to prověří. To není žádná poplašná zpráva. To spíš by se to dalo charakterizovat, ta informace o tom, o to, o tom TBC na Olomouckém kraji, ale to si myslím, že tak je také docela jako právního hlediska na hraně nebo prostě pochybné, protože já jsem v podstatě zveřejnila pravdivou informaci, že tady vždycky tuberkulózy je v celé republice a v podstatě tím, že jsem zveřejnila. Přípis Olomoucké hygieny, tak jsem v podstatě byla opravdu ráda, že už se toho někdo ujal. Takže v podstatě, že jsem zveřejnila opravdu omylem, asi po, po dobu dvou hodin eh, falzifikát eh, opatření hygieny, tak eh, jsem asi nic poplašného nespůsobila. Podle mě by mělo být poplašnou zprávou, to, že tady máme tuberkulózu a někdo by se minimálně měl podívat, v jakém rozsahu a proč a tak dále. To se nevím, zda děje, ale mě lékaři říkali, že asi se to nějak nesleduje. Až to teda vezmeme jako systematicky, tak vy byste byla. Spíše proto, aby se každé z těchto tvrzení řešilo jako poplašná zpráva. To znamená, bylo vyšetřováno policií, anebo aby se prostě ty poplašné zprávy nechaly být. Protože v COVIDu jste vlastně bojovala proti nim. V COVIDu jsem bojovala proti nim, protože to, já jsem to nevnímala jako poplašné hmm. zprávy. A musím říct, že mě to ani tehdy jako nenapadlo. Kdyby teď je nenapadlo, že dají policii tu dvouhodinovou informaci o hygieně, tak možná by mě to ani, ani nenapadlo zpětně. Mě nenapadlo tehdy jakoby podávat trestní oznámení na ty, na ty informace, že tady budou ty tisíce rakví. Já jsem v podstatě zveřejňovala své názory, je to nesmysl, ať ukážou prostě z čeho tak usuzují. Já vždycky já vždy jsem po nich chtěla ty důkazy. Já vím, proč mě nemá rád pan ministr válek a všichni ministři zdravotnictví předtím mě neměli rádi, že jsem se hodně ptala. Teď, teď jsem ho požádala, možná proto byl potom tak krát kvůli té hygieně, já jsem ho požádala předtím, ať mě, ať mě pošle podklad, na základě kterého doporučil očkování dětí, když Sukl byl proti. Že chci prostě ten podklad, na základě kterého on jako ministr nemá ani na to tu odbornost. Ať mě prostě pošle podklad, ze kterého on doporučil jako minister podepsal, že se mohou očkovat děti. Chápu, že je z toho nervózní, protože takový podklad neexistuje. Mm -hmm. Takže máte pošle. třeba pocit, že vlastně na základě toho, že uh, vy je, to, když to řeknu jednoduše, držíte v šachu, tak oni se vás snaží uh, zdiskreditovat, řekněme? Uh, já bych to nenazvala, že držím šachu, ale jsem důsledná v tom, že chci, a říkám to už dva roky, že budu chtít odpovědnost za to, co se tady dělo, protože jsem takový průsečí, teď jsem i v Senátu, takže uh, mám právo na určité informace, využijí toho, taky se tím netajím, že jako senátorka mám právo vidět třeba i to, co jiní ne. Připravuji si teď, jak na to půjdeme, s kolegy se budu radit advokáty z Pro Libertáte, nebudu na to samozřejmě sama. Jak říkám, jsem sama jedna, nemám žádný klub, takže musíme si to odpracovat všechno, všechno sami, využijem právní profese. Ale já jsem v podstatě nechtěla, aby se ohrožovalo zdraví lidí. Teď se zpětně ukazuje, že nošení roušek bylo asi špatně, protože to snížilo imunitu, tak jsme více nemocní. No. Prostě, a tak dále. Se k tomu doptám, není ale z právního hlediska rozdíl, že oni vlastně byli, řekněme, v neznámé situaci a predikovali budoucnost, zatímco vy jste vlastně třeba i u té tuberkulózy, třeba i u toho odpojování Čezu komentovala už něco, co se mělo stát. Teď se přiznám, úplně nerozumím. Já, když jsme začali řešit covid, já už jsem nikdy nechtěla do veřejného prostoru. Hmm. Ten covid mě do toho samovolně vynesl, že já automaticky jsem začala pomáhat těm lidem a myslela jsem si, že je to otázka několika měsíců a vrátím se ke své klasické advokátní práci. Já jsem v podstatě jenom byla důsledná v tom, jako jsem byla důsledná v řadě jiných věcí v minulosti. Když jsem hájila obce a říkali mi z ministerstva, co všechno obec porušila, říkám, dokažte mi to ukažte mi, že to je takové porušení, aby vy jste jí sebrali ty miliony. Takže ten můj princip je pořád stejný. A teď, když začali oni tvrdit, musí se to, musí se to, musí se, já jsem říkala, pro boha, proč se nesmí po deváté ven, co to způsobí, jaký to má dopad. Takže jsem se začala ptát na tu logiku. Na v podstatě jsem to zanalizovala, ne sama, bylo nás spousta kolegů advokátů, vyměňovali jsme si informace, a říkala jsem, prosím vás, vy tady tvrdíte, že tím, že se bude chodit, nebude chodit po deváté ven, zakázalo se průjev mezi okresy. Naprosto stupidní pravidla, která nemohla nic způsobit a umlčovali se lékaři, kteří říkali něco jiného. Takže jsem začala bránit ty lékaře, no a už jsem byla v tom. Že jo. Takže já jsem vždycky chtěla, jakoby, aby prokázali ti politikové, kteří se vrtali do odborných věcí. Na základě čeho tak usuzují? Když vidíme teď ty počty vakcín a tak dále, já to zase zkrátím. Celé to bylo o penězích. Kdo vydělá na rouškách, kdo vydělá na testech, kdo vydělá na vakcínách? Vy jste právě, na za... vy jste tady už říkal, že jste po válkovi eh, požadovala tu, eh, ty dopady očkování proti COVID-19, očkování dětí, na jakém podkladu vlastně to zadal. A stejně tak, jestli se nepletu, jste požadovala dokumentaci k očkovací kampaně s Petrem Čtvrtníčkem. Ano. E, to právě se týká třeba těch financí, o kterých teď mluvíte? Mě jako zajímá, jaké peníze v tom běhaly, budu se ptát, budu chtít ty smlouvy na dodávky těch vakcín, že už v době, kdy byl, v, zase ať to nejde všechno za, za panem Velkem, nechci, aby odnášel to, co, za co mohou jeho předchůdci. Budu chtít smlouvy na, na objednávku těch všech vakcín od Pfizeru a těch ostatních firm. Uh, protože už tehdy v té době, kdy se tvrdilo jedna vakcína a tečka, pak se tam přidali další a další a další, že ty vakcíny prostě nebyly vyzkoušené, pořádně otestované, tak už tehdy, ale i, i kdyby ten člověk měl uh, absolvovat tři vakcíny, aby tedy byl chráněn, to otázka chráně dávám s obrovským otazníkem, čas ukáže, jak to všechno bylo, tak už tehdy bylo objednáno nesmyslné, absolutně nesmyslné množství. A e, zase si dovolím takový exkurs do Evropské unie, dokud paní šéfka komise, e, jejíž jméno Komolím, tak ho nebudu říkat, všichni víme, o kom mluvíme, pokud šéfka Evropské komise nezveřejní SMSky, které si posílala s šéfem Pfizeru, tak se můžeme domnívat naprosto cokoliv. Mm -hmm. Takže chci říct, že podle mě to za všechno nemohou naši ministři, třeba jenom podlehli tlaku Evropské unie a tam se možná podléhalo nějaké farmaceutické lobby, ale podle mého názoru na území České republiky jsme měli trvat na svém, neměli jsme si nechat vnutit nesmysly a hlavně pokud nám někdo tvrdil, ty vakcíny dokáží, to vzpomeňte si pana ministra Blatného, toho mě nejvíc líto, že ten určitě to nevymyslel, ten spoléhal na to, co mu také někdo řekl, neměl na to papír, že kdo se naočkuje, už nikdy neonemocní, nebude to roznášet a tak dál, absolutní nesmysly. Takže toto byly ty lži, které tady ovlivňovaly ty tři roky. Ale to se nechává v klidu. Chápu tedy správně, že se vlastně snažíte být ať už zpětně, anebo v současnosti takovým hlídacím psem trochu jim? Ani ne zpětně, já jsem hlídací pes od okamžiku, kdy mi došlo, o co tu jde, spolu s ostatními kolegy to je jedna z mála pozitivních věcí. Ta parta právníků, co se tady semknula, že tolik zrušených protizákonných opatření nemá, tu, tuším, žádný stát v Evropě než my. Takže to jsem pišná na to naše veřejné ústavní právo, bych chtěla pozdravit pana Nilsna, pana Koudelku. Odvedli jsme neuvěřitelný kus práce a další jména, ale s těmito třemi jsem byla nejčastěji v kontaktu. Takže my jsme od počátku po nich šlapali a proto nám dávají ty kontraverzní přívlastky protože se jim nehodíme. Že jo? A ono se ještě, bohu, bohužel nebo bohu dík teď, nevím, jak to hodnotit, bohu dík pro možná, možná nás, co jsme to říkali, že jinak by nás možná postavili před nějaký tribunál, bohužel pro ty, co třeba eventuálně uvěřili určitým věcem a přistoupili tak osobně třeba k očkování, určité... Skupině možná mohlo pomoci, to mě potvrzují lékaři, ale rozhodně ne tak, aby se to jaksi jako průchodák, obchodáku bez, bez jejich zdravotní dokumentace aplikovalo. Tak v podstatě se ukazuje, že jsme měli pravdu a o to víc nás oni nemají rádi a proto po nás tak jdou. Takže já si nedělám iluze, já kdybych teď tady, já nevím, co udělala, tak prostě budu ta nejhorší. Když jsme u té Evropské unie, tak vy jste e, mimo jiné nedávno kritizovala i to, že, přečtu doslova, právo na, právo na hotovostní platby nemá v ústavě místo. Zatrhl Senát snahu Chalánkové a vy jste tuto iniciativu Jitky Chalánkové podpořila. Kritizovala jste to, že, že to e, Senát zatrhl. Zahrnutí práva do ústavní listiny je důležité, aby nemohlo být snadno narušeno například z unijní úrovně, jste právě řekla. Máte tady pocit, že Evropská unie může narušovat i tyto e, naše práva, dá se říct? Evropská unie může ovlivňovat klasickou legislativu, to znamená zákony a tak dále. Stěží už může zasáhnout do ústavy a hlavně pro změnu ústavy je potřeba i vyšší, je, je potřeba vyšší počet poslanců. Takže ochrana hotovosti, když už se o ní spekuluje, určitě v ústavě má místo. Mě velmi překvapilo, že to podpořila velká skupina senátorů. Nebylo to pár lidí včetně i paní místo předsedkyně Jitky Sajtlové, která se tomu velmi výrazně postavila, uvedla k tomu naprosto jasná fakta. Takže opravdu to bylo napříč spektrem. Vůbec to nebyla věc politická, ale zdravého rozumu. Prostě přežití ekonomického. A tuším, některý ze senátorů tam připomněl i to, že pokud by byla jenom bezhotovostní platba, takže by mohlo dojít k něčemu takovému, jak jeden stát využil, když tam prostě lidé stávkovali, pokud okamžitě prostě nepřestanete prostě tady tyto, tyto rozbroje, tak vám nevyplatíme výplatu a podobně, což, bychom, což je takový strašák, abychom nebyli příliš jakoby rukojmí těch, co budou držet ty účty. A musím říct, že opravdu napříč spektrem platba hotovosti, když opomínu praktické věci, zase pro, pro, i posluchače, to máte tak, že když někam, prostě s někým jedete autem, ale tak já ti tady přispěju prostě dvě stovky na benzín tak to by prostě všechno padlo. A skutečně, že to nebezpečí, vidí napříč opravdu všechny, všechny politické strany, vnímám jako, že bychom tady měli zapomenout, kdo jak si je na které straně barikády, já se snažím být na straně barikády zdravého rozumu a toto jsme opravdu podpořili všichni. Neprošlo to snad o jeden, bylo o jeden, hlas. Je. O jeden Jeden hlas to neprošlo, ten návrh, aby byl dál projednáván ve sněmovně. Ale, jak jsme si říkali s paní Jitkou, tak ta snaha bude dál pokračovat. Prostě počkáme na lepší kórum v Senátu a znovu se to pokusíme předložit. Ono totiž je to, já ještě bych možná to doplnila tím, to je jeden z požadavků na právo být offline. To je v podstatě, já bych spíše byla proto do ústavy. Toto právo prosadit, abychom nemuseli být vyzdatové schránky. Povinnost být prostě připojení. Zrušilo nám to desítky tisíc živností úplně zbytečně, takže že všichni, všechny, všechny generace k tomu prostě netíhnou. A i v mém okolí řada, řada žen mého věku a starších, které prostě si něčím přivydělávají, prostě zrušilo živnosti. A myslíte si, že takové lepší kvorum Senátu přijde, nastane? Já doufám, že nejenom Senátu, ale že to pochopí jaksi celá společnost. Nevím, jak teda uvidíme, jak s těmi datovkami, možná ten zvížený prs. Někdy je dobré uznat chybu a třeba vzít krok zpět. Hmm, ale doufám, ne, že se to sejde. Nemáte ale spíš pocit, že ta křevka jde tím opačným směrem, než by byste si představovala? Celosvětově určitě. Hmm. Já totiž, možná jsem naivní, nebo jsem moc velký optimista, já totiž se domnívám, že Česká republika vždycky byla jaksi zemí Čechy, Morava, Slezsko, chytrých lidí. Takových těch prakticky chytrých lidí, že jsme si třeba nenechali někdy něco prostě napovídat z toho venčí. Vzpomeňme si na, na tiché dohody i za dob jaksi totality 70. roky, jak byly dohodnuté určité věci a něco jiného, se tedy říkalo v té škole a něco jiného běželo jinde. Prostě si Češi Moravaní a Slezané poradili. A já se domnívám, že tady bychom měli si na to vzpomenout. A bez ohledu na to, co nám nutí Evropská unie, být sami sebou a v našich hranicích si zachovat třeba v dílčích věcech, třeba právo být offline, právo na hotovost, proč bychom se tím nemohli odlišovat a být chytřejší než ti okolo. Já jsem dokonce v Senátu řekla, že, bychom, že, že to, že jsme první, mě, mě nějakým způsobem nevadí, ba naopak, že jsem na to hrdá, že bychom byli první. Když jste pravidelnou vlastně kritičkou Evropské unie, byla byste pro obnovení referenda o vystoupení? Pokud by si to lidé přáli, tak hlasujme. Já totiž se domnívám, že nějaká spolupráce v Evropě je strašně důležitá a je dobrá. Mně se také líbí, jako, jako člověku, který rád jezdí na chorvatské pobřeží, že jedu a nemusím přes hranice. Ale já mám pocit, že... My jsme přestali jako Evropská unie chránit vnější hranice. Přestali jsme chránit naše členy, aby byli dobře na trhu, třeba s Čínou, abychom na tom byli dobře. Abychom v podstatě třeba to, to, co jsme v tom léta, nebo staletí možná dokonce dobří, abychom tady rozvíjeli. A ta Evropská unie začala, já se omluvám, toto slovo použiju, buzerovat své členy. Namísto, aby se soustředila na, ten, na ty vnější na ty vztahy. Takže my v podstatě ničíme sami sebe, Přílišnou, přílišným formalismem Green Deal vůbec nebudu zmiňovat, to nechám těm, co jsou povolanější, ale prostě víme, že je to krásný sen, který nefunguje, vyspalovací motory. A my prostě sami sobě podřezáváme větev, abychom nebyli konkurenceschopní a tak dále. Mimochodem to v malém, zase v malém, ještě jsme negativní v tom, nebudu připomínat ceny v Polsku a u nás. Mám spoustu přátel na Těšínsku, kteří mají do Polska pár kroků, takže tam asi možná obchody už nefungují, že tam je opravdu 50%, 40% prostě úplně, úplně jiné, jiné ceny. Proč mi ne? Proč, proč, ta Česká republika si to takto prostě neuměla ohlídat? A to ještě teď nějaký poradce vlády nebo kterým nějakém týmu Zase se omlouvám, nemám ten klub, který by mi to všechno připravil, připravil se sama. Řekl, prostě říkal, takhle jezdí lidi nakupovat do Polska. Proboha, co to je to je za radu? Důsledek vlastně i těch minulých vlád, například Babišovi, který se k tomu Green Dealu přihlásil. Babišova vláda nepochybně, tam má spoustu toho na svědomí. Babišově vládě jsem velmi vytýkala veškeré dění kolem COVIDu a nepochybně také někde příliš na můj vkus byli vůči Evropské unii velkorysí, což jako si myslím, že jsme být neměli. A v podstatě, když bych, kdybych to měla vyjádřit, tak jako jedna z 180 jedna senátorů, jsem ta 180. sedím dokonce sama v lavici, což mi kolegové závidí, že mám ten prostor kolem sebe, říkám to s mírnou nadsázkou, tak v podstatě já nejsem odborník na všechno, když nevím, tak se ptám, ale co si myslím, že bychom měli jak si obecně všichni, pro, jako, jako bych řekla, zastávat, abychom si v hranicích České republiky zachovali svůj vlastní mozek a nenechali si diktovat zvenčí to, co nám škodí. Já netvrdím, že musí to být výhodné, že někdy je nutný kompromis a Evropská unie musí být založena na spolupráci, takže jednou ustoupí ten, jednou ustoupí ten. To zase já jsem, prostě stojím nohama na zemi. Ale prostě já mám pocit, že teď v podstatě naše vláda... Absolutně nehlídá naše, naše zájmy, což je vidět na těch cenách pro ty občany. A čeká, že ti občané to prostě vydrží. Já jsem se dostala do pozice, říka, jako začali o mě říkat, že jsem proruská. Dám každému tisíc korun do najde něco, kde řeknu o Rusku něco pozitivního nebo že hájím Putina. To je naprosto nesmysl. Já jsem tuto nálepku dostala jenom proto, že jsem od počátku začala říkat, prosím vás. My jsme ale vůči tomu velmi velkorysí. My se příliš do toho konfliktu zapojujeme, jako bychom byli jedna bojující strana. Ostatně to pan premiér řekl, že jsme ve válce, nejsme ve válce. Já A jsem to řek... ale přílišné zapojení na místě, když to jsou naše sousedé? A nechtěli bychom my, kdyby nás napadl nějaký agresor, aby se náš skoro soused, dá se říct, zapojil taky? Uh, já myslím, že sousedství s tím nemá co dělat. Uh, Humanitární pomoc všemi deseti. Já jsem řadě starostů pomáhala vymýšlet různé smlouvy, aby, aby mohli něco prostě poskytnout a, aby to mohli to jako vůbec jako nespochybnit. A dodávky zbraní na Ukrajinu? Zbraně nejsou humanitární pomoc. To, na tom opravdu trvám. Ta eskalace konfliktu, ale já, já co jsem říkala a na tom trvám, jak Ukrajina, tak Rusko jsou dvě velmi problematické země. Pro mě Ukrajina není demokratická země. Tam právní stát do principu právního státu má velmi, velmi daleko. I kdyby Ukrajina ale nebyla demokratická země, tak říkáte, že Rusko taky není demokratická země, tak jedna nedemokratická země by v tomto případě z vašeho pohledu napadla taky tu nedemokratickou zemi. Takže kdo no, je v tomto případě o O tom napadání zemí, já jsem to taky říkala v jednom jako rozhovoru, nemám ta data před sebou tak v podstatě Spojené státy taky napadaly jiné země. A pak se ukázalo, že třeba ty důvody toho napadení se tak až jako nepotvrdili. Já nechci být odborník na zahraniční politiku. Tam když chci, tak se prostě poradím s lidmi, co tomu, co tomu rozumí. Ukrajinu jsem sledovala e, od roku 14 a cítila jsem tam problém. A když poslouchám jednu a druhou stranu, e, kdyby měla každá pr prostě jaksi pravdu, tak obě jsou úplně šílené. To, co se tam děje v tom, v tom, v tom pohraničí, to co, říkali, že, to, co říkali rusové, že jim dělají Ukrajinci, a to, co říkali Ukrajinci, že jim dělají prostě Rusové, bylo úplně to stejné. Navíc tam ta obrovská korupce. Teď nákup těch drahých aut, v Gauči nějaké miliony a podobně. Já si, já myslím, já si myslím, že jsme málo opatrní na to, komu velkoryse nabízíme všechno to, co máme, nebo možná i to, co nemáme. A to je jediné, co já jsem začala říkat. Každá vláda má právo podpořit, koho uzná za vhodné, ocení to jednou voliči. Zda Stejný, dělala správně. Pořád říkáte, že se ty dvě země k sobě chovaly jakoby stejně, nebo jedna říkala no. o druhé, že se chová takhle, druhá říkala o, První, že se chová takhle. Takže pořád to napadení tohoto uh, smyslu, jako, jako se stalo před rokem ze strany Ruska, je pořád napadení jakoby, uh, toho slabšího. Když to přirovnám úplně k takové jako běžné situaci, která se nám může stát, uh, když jdu po ulici a někdo napadne někoho a ten někdo je oběť, tak já se přece neptám, jestli ta oběť se náhodou nechovala třeba před tím toho, k tomu agresorovi zle, ale rovnou, rovnou, pomůžu v tom konfliktu. Já to řeknu úplně jaksi na rovinu, aby zase mi někdo nevkládal do úst, co jsem neřekla. To, že Rusko napadlo Ukrajinu, bylo špatně. Rusko to nemělo udělat, nemělo na to právo. A pokud mělo pocit, že Rusové jsou na území Ukrajiny nějakým způsobem diskriminování, utlačování, nebudu říkat žádné horší věci, které sem putovaly, tak se mělo obrátit na OSN, mělo prostě svolat nějaká jednání. Protože znalci říkají, že to tam dlouho eskalovalo a že Rusko bylo provokováno. Nevím, já jsem tam nebyla, ale takže to jsem úplně jasně řekla už před tím rokem, že, že se vyjadřuju k tomu, to jsem ještě vůbec já ani ten, tenkrát neuvažovala, že budu kandidovat do Senátu, tak jsem to komentovala jako řadový občan, že každé napadení je špatně, jak jsem odsuzovala napadení, prostě, prostě vojenský konflikt v Chorvatsku a jiné, jiné akce Spojených států, tak odsuzuju i Rusko, že napadlo Ukrajinu. To jsem řekla naprosto jednoznačně a na tom trvám. To, že v co se to potom vykulminovalo a že naše vláda, na, na, bych řekla, ostatní vlády jsou velmi opatrné, opatrnější, ale naše vláda jako by zapomněla, že je česká vláda a začala bez ohledu na dopady na naše občany miliardy a miliardy směřovat směrem na Ukrajinu, v podstatě i celá Evropská unie, vyhlásila sankce vůči Putinovi. Já jsem chápala to gesto, to má logiku. Ano, když oni takto, tak my takto, ale kde byli ti ekonomové, aby řekli, kdy to více prostě poškodí nás, než, než to Rusko. Takže my se ničíme v zájmu pomoci Ukrajině. Této to nakonec nepomůže, že Evropa se zničí. Možná to i některým konkurentům vyhovuje, nevím. Ale my se stáváme nekonkurenceschopní. A tedy... Vy jste každopádně vystoupila už v jednom rozhovoru proti uprchlíkům. Doslova tam v titulku zaznělo, uprchlíci z Ukrajiny jsou nebezpečím. Čím jsou podle vás pro nás nebezpečím? no, ten titulek, vždycky, oni mě něco vloží do úst. Já jsem nikdy neřekla, že jsou pro nás nebezpečím. Já jsem řekla něco úplně jiného, vždycky otočí. Já jsem řekla, že bychom si měli chránit svou vnější bezpečnost. A říkám to konzistent, konzistentně řadu let, kdyby si našli novináři, ti, co mě tak mají rádi, že jsem to říkala úplně stejně, když Merkelová, aniž se zeptala kohokoliv z jiných států Evropské unie, řekla, uprchlíci jste vítáni a všichni sem přijďte, já jsem byla tehdy jako občan, už je 5-6 let, ne, nevím, v šoku. Říkám pro Boha, ona se neporadí s žádnými členy Evropské unie. Německo ovládá Evropskou unii. A tehdy jsem říkala pro Boha, tehdy tam byly ty. Ty lodě přijížděly do, do Itálie, psala jsem na to nejeden blok. Tehdy si toho nikdo nevšim, protože šlo hmm. o otázku z Afriky a v podstatě jsem jaksi, napsala svůj názor a tím, to, ale tím já ne, to skončilo. Já vlastně nechci popírat, že jste konzistentní no. v tomto, ale čím jsou teda obecně uprchlíci pro nás nebezpečí? Že se nehlídá právě zdravotní otázka hmm. a podle mého názoru, a já jsem toho zastánce a vím, že více politiků je toho zastánce, že jsou-li některé kultury neslučitelné, tuším, teď řekl pan, pan premiér Maďarska, že my tady islám nechceme, je to naprosto neslučitelné s naší historickou tradicí, kdybych to podepsala. A, mu, a může mi stokrát někdo tvrdit, že ti lidé potřebují pomoc a teď jsou, prostě nemají co a nemají kde bydlet a utíkají z Afriky nebo z islámských zemí. Ti lidé mají naprosto jiné konsekvence, mají jiné chování k ženám, teď už máme zakázaná geta v rámci Evropy. Já taková geta v Česku nechci. A co se týká Ukrajiny, tam jsme měli, jako, když vzpomeneme naši, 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 historii, tak já jsem si kdysi jako ještě studentka psávala s někým z Ukrajiny. Já mám v Ukrajině velmi, velmi, pozitivní vztah. Ale tam jde o to, že bez jakékoliv, bych řekla, kontroly, což v podstatě, tuším, pan ministr vnitra i přiznal, oni, že usplní něco, tak sem pustí Pustí v podstatě 100 tisíce lidí bez zdravotní kontroly a podobně. A to považuji bezohledné vůči našim občanům. A tím netvrdím, že jsou nemocní, ale ta kontrola je tam na místě, třeba jsou tam diagnózy, které už tady nejsou. Ještě řeknu poznámku. Mě vyprávěli a svého času v rámci kampaně jsem se dostala k tématům, v Kroměříži, že, že tam v podstatě dovezli uprchlíky, tuším, tuším sirské, teď abych zase neřekla nepamatuji se. A v podstatě jim prostě s nimi vyřídili ty papíry, by to skutečně lidé, co potřebují pomoci, nic proti tomu. Ale já jsem tehdy byla vyděšena, to jsem opravdu ani jako právnička nevěděla, že oni ty uprchlíky odvezou na nejbližší nádraží, tam je vysadí v noci a jítte kam chcete. A máte právo se tady zdržovat jenom nějakou dobu, bez jakékoliv kontroly. Já jsem říkám, no to přece není možný, že by jako, když tam jezdí děcka do školy ráno a tak. Ne, oni prostě je tam dovezou, proto také mě tam ty lidi pozvali a říkali, potom to tam někdy v tom senátu řekněte, že se tomu musí dát nějaká pravidla, že my budeme pomáhat komukoliv, ale Musí to mít pravidla. Zaprám Přiznám, se, Přiznám, Přiznám se, že tady o té situaci nevím, takže ji určitě ani nebudu rozporovat. Každopádně říkáte, že uprchlíci škodí našim občanům. Naši občané je tady, si myslím, přivítali, docela s otevřenou náručí. Humanitárně se na ně pořád skládají, pořád přispívají, dokonce se skládají vlastně i na tu zbraňovou pomoc na Ukrajinu, a ubytovávají je ve svých chatách, ve svých prázdných, vlastně bytech, které i často uvolňují, že jo, co se pokojů týče a nechávají se tam Ukrajince a velice často s nimi sdílí prostor a pak dobré zkušenosti třeba na sociálních sítích. A když se vlastně podívám na, že jste tady několikrát zmínila vládu, jak špatně hospodaří a tak podobně, ale když se podívám na ankety, které jsou, tak tady ta vláda, ať samozřejmě tam má spoustu, řekněme, námitek směrem od občanů, tak je pořád oblíbenější než ta vláda předchozí. Čím si to teda vysvětlujete? Myslíte, že vy jste jako menšinového názoru? Já se přiznám, že jsem nehodnotila. Já jsem byla velmi kritická k té předchozí vládě. Takže já bych řekla, že jedna za 18, druhá bez jako za 20, akorát každá v jiném, v jiném gardu. Co se týká těch, já tak to, tak to řeknu. Tato vláda podle mě je strašně špatný hospodář a ti lidé prostě na to dojdou. To je jenom otázka času. Tak, jak ta předchozí vláda musela dojít na to, že co se týká covidu, tak nasekala jednu chybu za druhou. Tato přijde na to, že seká jednu chybu za druhou v jiné, v jiné oblasti, protože poslouchá jenom jednu řadu odborníků. A kdy myslíte, že na nás ta krize dolehne? Protože aktuálně ještě jako nevnímáme vlastně moc. Já si myslím, že to může být pouze, když to řeknu, a teď nevím, tedy odkud jste, abych vás neurazila. To může být pražský pohled. Já jsem z Olomoucka. <laughs> z Olomoucka, takže. <laughs> takže ano, takže můžu. Takže ne, jako já to já to beru jenom jakoby pejorativ, že půlka lidí, co, co tu v Praze, v Praze bydlí, tak pochází z Moravy. <laughs> takže to může být pražský pohled, ale opravdu ti ti lidé už to pociťují velmi těžce a začíná to na ně, na ně, dopadat ve všech směrech, co se týká životní úrovně a podobně. Ale já vůbec nikomu nebráním, ať pomáhá, jak umí, ať otevře otevřená ruč e, v podstatě a, a své chaty, ubytuje tam, kde koho, ale podle mého názoru stát, e, dělám veřejné právo obce, Obec, kdyby chtěla pozvat k sobě pár set nových občanů, tak musí přemýšlet. Máme na ně školy, máme na ně zdravotní služby, máme na ně ostatní služby a podobně. Mně si třeba lidé píší, nejsem schopna reagovat na všechno, nemůže na mě dojít prostě čas jako u lékaře a podobně. Taky mohou to, mohou to nafukovat, nemusí to být úplně, úplně pravda. Ale opravdu, že se tady zdravotnictví potýká s vážnými problémy, to už říkají i kolegové, neříkám to sama, není to ani moje parketa, které se věnuju, ale v podstatě, pokud jsem pozvu i set tisíc lidí, musím vědět, jak zajistím fungování státu a služeb. pro ně. Aktuálně se chystá celonárodní protest připravovaný stranou Pro na Václavském náměstí. Myslím, že v březnu. Budete tam? Budu tam. A podporujete tedy stranu Pro? Nepodporuju stanu pro, podporuju uh, lidi, co uh, se snaží tady s tímto něco dělat. Když udělají akci svobodní, půjdu klidně uh -huh. svobodným, komunikuju Když s nima, akci ODS, jsem v úzkém kleně. kontaktu s Trikolorou, nemám problém. Všichni ví, že jsem se setkala i s Andrejem Babišem, který bude hrát nepochybně silnou úlohu příští volbách. teď pořád zmiňujete tu opozici, co, co, kdyby ano. udělalo akci třeba ODS. Kdyby to mělo hlavu patu, tak ať mě pozvou. Já tam, já, tam, já tam ráda přijdu. A co má být konkrétně na této demonstraci tím posláním? Já se domnívám, že <laughs> posláním požadavky byly, byly publikovány. Tady se musí prostě začít řešit ekonomika a musí se začít řešit neskutečné nakládání s právem, které tady je. Co mě přesvědčilo, tak to byli první řečníci, nebudu, nebudu hovořit dále, nejsem organizátor toho. Přijala jsem pozvání na základě toho, že tam bude pan profesor Beran, bude tam můj kolega Ondřej Dostál, který je opravdu špička ve zdravotním právu, s tím úzce spolupracujeme, co se týká odpovědnosti za covid. Celou dobu jsme, jsme, jsme v kontaktu, bude tam Vidla, který mě je sympatický tím, jak ze své pozice se snaží lidovým jazykem přibližovat i složité otázky lidem. Takže jsem řekla ano, přijdu, protože jsem tam byla v září a totiž oni mě ti lidé, víte, co oni mi píšou, mě to, musím se přiznat, že se často i jako dojmu. Jo. Já, se, já, jsem v tomhle směru hodně taková v uvozovkách zranitelná, že oni mě píšou, víte, my úplně někdy nerozumíme, co píšete o tom ústavním právu, o tom veřejném právu, ale my vám o doby covidu věříme a po nás je důležité, že v tom senátu jste, že nejsme sami. Eh, možná toto by si měli ti, ti vládní činitelé říkat, jak to, že ti lidé mají třeba velká většina lidí, nebo velká skupina lidí má pocit, že je sama. V této zemi, že nikdo neposlouchá, že nikdo no, nenaslouchá. Třeba, třeba právě, já nevím, Pekarové a FIO vychodí takové zprávy určitě taky. Od, od třeba taky. zase druhé strany. Třeba jsou taky rádi, že Ale... tam paní Pekarová Adamová. Já třeba nejsem, že je tam paní Pekarová Adamová ráda, že říkám no. na rovinu, že na tu funkci nemá. jste na druhém břehu logicky. Ano. Ale nemáte pocit, třeba když ještě teda se podíváme na tu demonstraci, vlastně, která se chystá na ty demonstrace, které uběhly, a vy jste tady zmínila pana profesora Berana, Ondře, dostává tak podobně. To znamená, pořád jsme u té vaší bubliny. Nemáte pocit, že by třeba bylo fajn, kdyby právě ti organizátoři demonstrace pozvali někoho z toho druhého břehu, aby tam teda mohli jako protiargumentovat. Že by jako udělali kampaně, jako by o nebo pěti koalici. U dialogu to nepochybně skončit musí. Hmm. A já se domnívám, že tady tato, tato demonstrace Solená bylo, že opravdu pro tu skupinu, které nikdo nenaslouchá. Hmm. Takže já takto. Tak jako zajímavá proti, proti. otázka, mě se hmm. přiznám, to vůbec nenapadlo. A teď si říkám, jestli by pan Fiala měl odvahu tam na to pódium vůbec vyjít, jako, jo, jo to, to, to Do, Zase to, na druhou stranu, dokud ho nepozvete, tak to nemůžete vědět, nebo vy ne, teda ty organizátoři <laughs> se později myslí. <laughs> é, já, se, já se domnívám, že oni už v podstatě všechno říkají a oni mají veškerá média, Českou televizi. My v podstatě Václavákem nahrazujeme to, že nemáme ten, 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 ta mainstreamová média. Mě pozvali pozvolení do všech možných televizí, protože jsem asi tam byla jediná, která z té opozice vyčnila. Teď mám pozvání, musím říct, to jsem já, já odsouvala kvůli zdravotním důvodům od, od paní Drtinové, taky se tam chystám. Takže se tam, se tam těším a podle mého názoru je důležité prostě slyšet ty různé názory. Já neříkám, že se nemůže pan Reichl v něčem splést a dokonce neříkám, že pan Fiala nemůže udělat něco dobrého. Na naší vládě řeknu něco dobrého. Se mi líbí, že třeba co se týká těch spalovacích motorů, i ta vláda má rozum. Naše vláda má rozum a je proti tomu, co v tom Bruselu vymýšlí. Smutné je, že když se vrátím k tomuto tématu, který teď hodně mezi, mezi chlapama je, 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 je skloňované tak spousta států se už proti tomu postavila. A tady se potvrzuje to, zase se vrátím k vaší otázce na Evropskou unii. Evropská unie těchto dnů se zaměstnává tím, že vyrobí problém sama sobě, vyspalovací motory, a potom ho za strašnou spoustu časových nákladů, jenom co hodin my jsme strávili v Senátu diskuzí o spalovacích motorech, a takhle to ve, všech státech. Co úředníků se tím zabývá na ministerstvech? Já nevím, jestli pro ty lidi čas nejsou peníze. Pro mě ano. Takže Evropská unie vyrobí problém, který by nebyl, kdyby ona ho řeší problém, který by nebyl, kdyby ona ho sama nevyrobila. A já mám obavy, že takových problémů je spousta, aniž to tak bije do očí jako u těch aut. Že ta Evropská unie v rámci Green Dealu a podobně si vyrábí problémy, které by v podstatě ani nebyly, kdyby to tam oni nevymýšleli. Na místo by se starala o to, co se děje kolem nás a abychom byli konkurenceschopní. A tak dále. Každopádně jste pochválila vládu, což možná ano. spousta lidí nečekala. Já vám za to děkuji. Každopádně, když jste zmínila ten Senát, co se Senátu týče, tak zvenku to vypadá, že jste ve velmi nepřátelské atmosféře. Je tomu tak opravdu i uvnitř, nebo je to taková jako pouza na venek? Ne, já bych, chtěla, já bych, chtěla, občany uklidnit. Měla jsem z toho obavy, přiznám se. Když jsem se sama jakoby já se musím teď říct, že já jsem opravdu to, že, že uspěju v těch volbách, brala tak 20%. Protože jsem kandidovala v regionu, kde nebydlím, kde tedy mám spoustu klientů a kde jsem mnoho let, jako, jak se říká, takzvaně jak doma. Eh, takže, ale říkám, může to někomu vadit. A potom neměla jsem na to žádné obrovské peníze, abych tam dávala miliony, žádné ty billboardy. A rozhodovala jsem se na poslední chvíli, v podstatě v květnu na své, na své narozeniny. Jsem řekla, dobře, jdu do toho. Kolegové mě přemlouvali. E, takže e, moc jsem nečekala, že tam tak jako uspěl, zvláště když jsem viděla opravdu silné soupeře, kterých si vážím, e, paní, paní Sehnalovou, s tou jsem se třeba znala dobře, e, pana starostu z Holešova, říkám, to jsou prostě silná jména. A teď jsem najednou tedy byla v Senátu, samozřejmě jsem tomu dala absolutně všechno, co šlo, byla jsem pořád mezi lidma, a, a i mezi těmi mými starosty, takže určitě mi mnoho pomohly. E, a najednou jsem říkala tak, a teď tam budu sama. E, ještě se znám s paní Danielou, musím říct e, Kovářovou, takže e, říkám, úplně sama nebudu, jsme tam dvě, ale zase ona Plzně a z Olomoucka. A e, tak říkám, no, to, to, to bude síla, vůbec to tak není. E, tam po mně vystartoval jednou pan Láska, který mě nazval tou prokremelskou, nebo co si tam takového řekl, no tak dobře já mu to neberu, oni si to lidi přeberou. Já jsem na to nereagovala. Potom paní Němcová, ta se přiznám, ta mě tedy hodně zklamala. Kdysi dávno se mi potkávala jako poslankyně a paní, Němcová se vyjádřila po tom mém kolapsu, že je otázkou, zda mě měli lékaři z ODS poskytovat pomoc, mm -hmm. že jsou z ODS. To se přiznám, mě běhal mráz po zádech, jako k, kam jsme to došli. A přiznávali mě kolegové z OD, za mnou chodili, my se za ní stydíme, neberte to vážně, není to náš názor. Takže já, ten do mě nemusí, tak mě patrně ignoruje, tak se slušně pozdravíme a tak dál. Ale jinak normálně přátelsky promluvíme, na výboru je velice dělná atmosféra, řadou senátorů už si tikám, že třeba mě znají z těch, z těch radnic. Takže já nemám pocit, že jsem v nepřátelském prostředí. Prostě máme jenom jiný názor, který vyjádříme hlasováním. Že někdo neudrží tam na úzdě emoce, že má potřebu třeba být v titulcích jeho volba lidi si to přeberou, já to tak nedělám, já vystupuji bez emocí věcně, vždycky to mám připraveno. Teď mě potěšilo, že jsem pobavila pana kolegu Tefra, kterého miluju v četnických humoreskách, teď, teď je to můj kolega senátor, když jsem řekla, že máme tu novou diagnózu, ta dojezdová úzkost u těch elektromobilů, tak říkal, že mi děkuje za to, že jsem ho poučila. Takže umíme udělat i vtip, umíme se pobavit, dát si spolu kávu. Není tam tento problém. Pokud přijde nějaké řešení některých konkrétních věcí, vy třeba hmm. právo na hotovost, které tam o jeden hlas jenom neprošlo, tak si myslím, že ten zdravý rozum přijde ze Senátu. Konec konců senátoři nám pomáhali velmi, musím říct, podávání ústavních stížností v době covidové. Vždycky se tam našlo dost podpisů, takže já Senát považuji za takové, bych řekla, hnízdo, které má k té politice nejdál, byť bohužel zatím trošku kopíruje, ale já považuji až na velké výjimky, kolegy který, prostě za, za velmi velmi rozumné lidi, že nakonec v těch zásadních věcech se budeme moci třeba i domlouvat. Spěle, a když, to problém. Když, by, když by ta přátelská atmosféra a domluva hlavně byla v celé společnosti. Já vám jen moc děkuji za návštěvu. Děkuji vám za pozvání.